A mohla bych si vzít dárky a mít pořád 29. No tak, Rachel, je ti 30, to není zas tak zlý. Není? Myslel jsi to, když bylo tobě 30? Proč, bože, proč? Dohodli jsme se, ať stárnou ty druhý, já ne. Vážně, jsem taková jen já? Neberu si to až moc? Ne, Rachel, nejenom ty. Mí 30 taky nebyly zrovna k popukání. A ty, Chandler, stárneme jeden po druhým. Bože, proč to děláš? Já ne. Ty cítil dozvědět se, že ti je 31. To není možný. Víš, máme novou dohodu. Vám jasný, že za 10 let nám bude 40? Bože, proč? Co jsme ti udělali?